strana 0, prázdný kruh, cvičení 5, zadání, přečteme, přečti a vymaluj. Jdeme číst větu. Vymaluj 5 košťat a 0 hrábí. No, to je tak divně přečtené, 0 hrábí. Kdybych to přečetl, žádné hrábě, protože 0 znamená nic, žádné hrábě, tak by se mně to líbilo více. 5 košťat a žádné hrábě. Tak jdem vymalovávat. Vemu si žlutou pastelku. Tak, jedno koště, druhé koště, třetí koště, čtvrté koště, páté koště. No a žádné hrábě? No tak když žádné hrábě, tak žádné hrábě. 5 košťat a žádné hrábě. Hotovo.